Ahoj, vítáme vás u speciální vánoční epizody Megapodcastu. Dneska roli hosta přijal náš moderátor Martin Lukeš a roli moderátora tentokrát zastoupí Tomáš, kterého můžete znát z našich videí. Přejeme příjemnou zábavu. Ahoj Martine, vítej u nás v podcastu. Ahoj. Ahoj Martine, vítáme tě tady. Jsme moc rádi, že jsi přijal naše pozvání. Já rovnou vystřelím z vostra a zeptám se tě, jestli si vzpomeneš, jak vypadal a jak se jmenoval tvůj úplně první foťák, který jsi držel v ruce. Tak, který jsem držel v ruce, to si nevzpomenu. Vím, který byl můj jako vlastní foťák, protože ho mám do dneška. Byl to středoformátový fotoaparát Altisa Box na Svitkově film 6x6 cm. Možná to zní trošku honosně, že to byl středoformát, ale bylo to na úrovni dnešního Loma, protože tam nešlo nic moc nastavovat. Co se týče clony, tak to buď šlo dát na 8 nebo na 16 a čas tam byl jenom 1/25 nebo balb, takže v podstatě taková hračička. A zkoušel jsi s tím foťákem teďka v poslední době ještě něco třeba vyfotit? Občas se ho prohlížím, takhle z nostalgie, ale fotit jsem na něj už neskoušel, protože má nějaký divný přetáčení a úplně netěsný tak, jak asi by měl, takže si myslím, že už by z toho nic nevyšlo, přeci jenom je to přes půl století starý foťák, ještě co jsem dostal po tátovi vlastně, takže z toho už, z těch fotek by asi už nic nebylo. Takže jenom doma na vitrínce a utíráš z něj prach a kocháš se. Dá se to tak říct. No. Nebo do šrotu. Spíš do té vitrínky. Martine, ty jsi vystudoval obor mechanik optických přístrojů. Co tě k tomu vedlo? Je to pravda. V podstatě, když jsem se po základní škole měl vybrat nějakou jako školu nebo jak se budu vzdělávat dál, tak jsem chtěl jít na výtvarnou školu, na Holarku, konkrétně na obor reklamní jakoby grafika, ale bohužel jsem neměl takovou průpravu, asi jak bych měl mít, takže jsem se tam nedostal a neměl jsem víceméně nic v záloze. Shodou okolností můj děda pracoval v Druoptě, což bylo družstvo optiků a mechaniků, kde to bylo jednak výrobní družstvo, jednak měli servis na fotoaparáty a za dědou jsem občas chodil jako do dílny a tak, takže to mě docela bavilo. Měli tam různý hodinářský soustruhy a pracovali tam s fréskama a tak dále. Takže jsem se přihlásil právě tady do té Druopty, která měla učňovské středisko a učili tam vlastně, byl to víceméně opravář foťáků, dalekohledů, nějakých dalších optických přístrojů, takže jsem tam šel kvůli tomu, že jsem se nedostal na tu výtvarnou školu, jak jsem chtěl. A pokračoval jsi potom, když jsi dokončil ten obor, pracoval jsi v tom oboru? V podstatě ne, protože jsme skončili obor někdy v 94. roce a to byla vlastně doba po revoluci, kdy se sem začaly vozit první elektronické foťáky, různý takový ty Miučka od Olympusu na kinofilm a tak dále. A my jsme se učili prostě čistě mechaniku, to znamená, že jsme rozebírali objektivy, vyměňovali závěrky, ale nedělali jsme tu elektroniku. A samozřejmě v té době, když přišla elektronika, tak ty lidi, kteří na to nebyli vyučený nebo to neuměli, tak v tom oboru vlastně jako de facto nemohli pokračovat. Takže už dneska ten obor vlastně ani nemá uplatnění. No, jestli je nějaký takový podobný obor, nevím. Myslím si, že ne, že to všechno spadá pod nějakou elektroniku, protože kor v dnešní době digitálu, tak to jsou všechno jako tištěný spoje, že jo, tam už mechanických věcí moc není. Ale vím, že některý lidi, co se mnou chodili jako na ten obor, takže potom pracovali jako v servisu na foťáky a asi se tomu potom nějakou dobu ještě věnovali, ale museli se přeškolit právě na tu elektroniku, což mě vlastně ani moc nebavilo, no, ta elektronika. Mm-hmm. Ty se velmi aktivně vzděláváš v oboru, navštívil jsi spoustu workshopů, kurzů a vlastně si i vystudoval fotografickou konzervatoř. Co myslíš, že z těchto forem vzdělávání mělo největší potenciál k té budoucí práci nebo co ti nejvíc dalo? Nejvíc mi dalo asi to poznat prostě lidi, kteří se tomu oboru věnují, ať už z těch řad studentů nebo těch posluchačů, co byli třeba na tom workshopu. Mm-hmm. No, co se týče té konzervatoře, tak to je vlastně hradecká konzervatoř, která je postavená na vlastně základech takových lidových konzervatoří, který tady před mnoha lety vedl pan Šmok. Pak to převzali po něm jakoby další, konkrétně Josef Ptáček a Evo Gil. No a ty
ty vlastně navázali tady na tu tradici těch lidových konzervatoří. Dá se říct, že tato škola mi dala hodně v tom, že jsem jednak poznal spoustu zajímavých lidí a jednak i ty lektoři samotný, výborný prostě lidi, který měli fotografům určitě co předat. Dělal jsem tam o tom i nástavbu, která byla ještě o to zajímavější, že v podstatě v každý hodině jsme měli nějakého zajímavého hosta. Většinou to bylo někdo z té staré školy fotografů, který dneska už známe hlavně z knížek, že jo, a tak dále, protože to jsou starší lidi a jak říkám, je to taková ta starší generace fotografů, který prostě fotili opravdu na film a v dobách, o kterých si dneska už ani neumíme představit, co vlastně se dělo, že jo, takže tohle bylo asi pro mě nejzajímavější, setkat se s těma lidma, poslouchat jejich příběhy, poslouchat nad tím, jak přemýšlej, to bylo super, no. Super, a třeba z nějakých novodobějších workshopů nebo kurzů, co tě nejvíc zaujalo? Prošel jsem samozřejmě hodně workshopama, protože jednak v rámci Megapixelu jsou pořádaný různý workshopy, kde kolikrát jsem třeba i pomáhal tomu přednášejícímu, jednak samozřejmě jsem si i sám vyhledal nějaký workshopy, které by mě zajímaly. Z každého se vždycky snažím si něco jakoby odnést, spoustu věcí samozřejmě třeba už z toho znám, ale na druhou stranu je tam vždycky nějaká taková vychytávečka, která si myslím, že mě jako posunula v něčem, takže se nedá říct, jako že je nějaký konkrétní workshop, který by měl posunout nejvíc, protože jsem byl na workshopech, který byly různýho zaměření, ale vždycky je zajímavý prostě si najít na něm něco zajímavého, co zrovna v té své tvorbě využiju. No. Když tě takhle poslouchám, tak seš hodně všestranný fotograf, hodně u tebe vídám fotky jídla, akty. A co máš jako ve fotce nejradši? Jaký žánr? No, to jídlo fotím komerčně, fotím v podstatě pro jeden slevový portál, asi u nás největší, nabídky restaurací, to znamená jednak teda ty nabídky jídel a interiéry. A jinak jsem se hodně věnoval právě portrétní třeba fotografii, hodně jsem fotil i krajiny, což je spojený s cestováním, který mám rád, ale v podstatě jsem asi skončil u těch žánrů, kde člověk nemusí pracovat s lidma. To znamená, že dneska už ty portréty ani ty akty mě tolik nebaví, protože přeci jenom je to o nějaký týmový spolupráci, který se úplně jako nevyhejbám, ale na druhou stranu v tomhle směru, když si vyberu žánr, který je vyložený jenom na mě, tak vím, že si za něj jakoby sám ručím, sám jsem za něj zodpovědný, nemusím se na nikoho spolíhat, nikdo se nemusí spolíhat na mě. Takže teď mě asi baví nejvíc žánry, kde nemusí člověk pracovat s lidma, což je právě shodou okolností to jídlo a hodně mě baví ta architektura interiéry a architektura celkově, to mě asi baví nejvíc v poslední době. Jaký žánr si myslíš, že je nejtěžší na focení i na přípravu? Vždycky jsem si myslel, že je nejtěžší pracovat s lidma, to znamená prostě nějaký produkční fotky, ať už to jsou reklamní, nebo i ty portréty, fashion, glamour, act, vlastně všechno, kde člověk pracuje s někým, protože musí být vlastně jako režisér, jo? Musí být v té akci ten, kdo vede ty otěže, který si vlastně všechno jako připraví a musí toho druhého člověka dostat vlastně do té kompozice, do té pózy, do té nálady, aby z té fotky vlastně vzešlo to, co chce. Tak tohle jsem považoval za dlouhou dobu jako za nejtěžší, ale v současné době jsem to trošičku přehodnotil a možná se na to někdo bude dívat jinak, ale za nejtěžší považuji abstraktní témata, protože to jsou věci, které vlastně nejsou vidět. A naučit se dá všechno vyfotit, když to vidíš, ať už je to produktová fotografie, ať už je to portrét, ať už je to krajina, to jsou prostě věci, které jsou vidět očima. Takže je to vlastně, dá se říct, řemeslo, jo? Spíš než nějaká umělecká záležitost, ale fotit abstraktní věci, který vlastně jsou mimo realitu nebo mimo nějaký vidění běžného člověka, tak to považuji asi za nejtěžší v současné době. Neumím to moc. Na té škole, co jsem chodil, tak tam to byla vlastně jako alfa omega toho, co jsme tam probírali. Extrahovat ty věci, které vlastně člověk vidí nebo který nějak zachytí různýma vněmama. A pak je nějak se snažit dostat do té fotky, nikdy mi to moc nešlo, takže já jsem spíš na ty klasické žánry, ale
myslím si, že tohle je opravdu jako hodně těžký. Na druhou stranu spousta lidí ty abstraktní témata bere jako takovou berličku, že prostě vyfotí nějakou hámotinu, vydávají to za umění, takže to moc jako neuznávám zase, ale když opravdu někdo to umí udělat, že je to opravdu jako cílená abstrakce, tak jak má být, tak to obdivuju, protože musí otevřít hlavě něco, co třeba někdo jiný nedokáže. No. Ještě když se takhle na to podíváme třeba z pohledu laika, tak když se řekne třeba abstraktní obraz, tak každému dojde, že malíř vezme štětec a prostě maluje podle toho, co ho zrovna napadne. Ale jak to funguje s fotkou? Je třeba, když vyfotím tenisák na stole, abstraktní fotka? To není, protože je poznat, že je to tenisák. Jo. Tak jak to vlastně jako odlišíš? Abstraktní fotka je v podstatě... Vychází to z toho výtvarného umění. To znamená, že ty vyfotíš něco, co je, může být jakoby obraz nějakého pocitu, obraz nějakého sluchového věmu nebo vizuálního věmu, ale nemůže to být tenisák, protože tenisák je tenisák. Může to tenisák, když vyfotíš nějak, tak to může být jako konceptuální umění, ale není to abstrakce. Když vyfotíš plácnu, teď si vymyslím, tenisák na makro tak, že to bude vypadat jako kopeček krajiny, tak už se dá třeba mluvit o abstrakci, protože na první pohled není poznat, že je to tenisák, je to nějaká abstraktní krajina. Že jo? Takže ty abstraktní věci se mnohdy vytvářejí. To znamená, že ty lidi se jako aranžujou nebo pracují s nějakýma výrazovými prostředkama, jako je neostrost nebo barvy a tak dále. A tak dále, no. Takže ve finále je to hodně o té scéně, vlastně víc než o té samotné fotce. No, je to o tom tu scénu buď si ji najít, nebo si ji nějak naranžovat, ale hlavně ji samozřejmě v té hlavě vymyslet. To je právě to těžké, co jsem říkal. Super. A když ještě teda se budeme držet u té abstraktní fotky, záleží tam tak, jak to edituješ, jak tu fotku obarvíš potom v postprocesu a tak? Nebo je to... Určitě je spousta způsobů, jak abstraktní fotografii udělat. Znám jako lidi, kteří dělají klasickou cestou, že do toho nemusí sáhnout, protože je to tak vyfocený, že vlastně už je to samo o sobě jako dost abstraktní, ale pak jsou samozřejmě postupy, které jsou klasicky legitimní, to znamená, jsou tam nějaký editační zásahy, ale myslím si, že zase někdo řekne, že to neuznává tohle, protože už to vlastně nesouvisí s fotografií. Podle mě to není pravda, protože když se před 80 lety nebo před 100 lety dělala abstraktní fotka, tak věřím tomu, že tam taky byly nějaký zásahy, byly koláže, že jo, byly různý jakoby grafický montáže a je jedno, jako tady v tom žánru v podstatě nejsou žádný pravidla, to není jako reportáž, kde jsou jasně daný nějaký artefakty, který by to mělo splňovat, ale jestli to někdo vyfotí, anebo jestli to vyfotí částečně a pak si to nějak zmanipuluje, je to vlastně výtvarný žánr, takže každý si to může udělat, jak chce. Ono všeobecně jsou spekulace v té fotce, jestli upravovat nebo ne. Hodně lidí zastává to, že prostě tu fotku máš vyfotit a tak, jak ji vyfotíš, tak ji vlastně jako prezentovat. A druhá polovina zase tvrdí, že prostě je lepší si to trošku přibarvit a přizpůsobit to tomu tvýmu jako věmu, jak ty to vnímáš, tu fotku. Je to tak. Já jsem ze začátku vlastně měl hodně podobný názor. Říkal jsem si, fotka je fotka a když někdo prostě minutu fotí a pak 2 hodiny to retušuje, tak už to vlastně s fotkou nemá nic společného. Ale přehodnotil jsem to hodně, protože se zajímám o tu fotografii, sbírám třeba různé knížky, fotopublikace, monografie a tak dále. A nebo jsem byl na spoustě přednáškách a třeba na jedné přednášce jsem byl hodně překvapený z krajiny, která byla vyfocená někdy, prostě já nevím, už si nepamatuju, ale dejme tomu před 150 lety. A ta krajina byla dokonale prostě naexponovaná. To znamená, dole bylo nějaký rákosí s rybníčkem, tam nějaký loďky, perfektně prokreslený stíny, ale nahoře byla obloha prostě nádherně prostě s mrakama, žádná vypalená obloha, tak jak to známe, když člověk chce udělat prostě nějakou fotku, kde se soustředí na stíny. A ptal jsem se toho přednášejícího, což byl shodou okolností, myslím, Pavel Schäufler, jak je to možný, že je to tak dobře naexponovaný, že ta obloha není přepálená nebo ten spodek není tmavý. A on říkal, no to bylo prostě poskládaný na 2 záběry, to se jako nedalo tenkrát vyfotit, jo. Takže když se nad tím člověk zamyslí, tak je to v podstatě dnešní HDR-ko, jo? Nebo nedávno byl na Artu, myslím, že nějaký dokument o historii fotografie, bohužel mi uteklo hodně dílů, ale v jednom díle jsem zachytil, kdy tam nějaký
kdy tam nějaký francouzský fotograf dostal zakázku fotit nějaký památky zase prostě před 150 lety a fotil architekturu a samozřejmě došel k závěru, že nemá tak široký ohnisko, aby mohl pokryt vlastně tak blízka celý ten objekt, celou tu stavbu, takže to prostě skládal z několika záběrů, pak to doretušovával, takže zase dneska tomu říkáme panorama, že jo, skládaná fotografie, ale dělalo se to přes 150 lety, akorát se to dělalo ručně, že jo, pod zvětšovákem a tak dále, takže myslím si, že pokud člověk se zachytí nějaký záběr a chce se přiblížit k realitě, tak i tyhle ty věci jsou prostě za mě jako OK. No. Ty jsi zmiňoval, že sbíráš publikace fotografické. Co je největší vzácnost z tvojí sbírky? Ty jo, tak chtěl jsem říct, že nevím, protože mám opravdu spoustu jako zajímavých knížek, které nemusí mít takovou hodnotu jakoby finanční, ale mám je z nějakého důvodu rád, protože mám rád třeba toho autora, ale pak jsem si vzpomněl na jednu knížku, kterou jsem teda scháněl hodně dlouho a je to vlastně publikace, která se věnuje stavbám Santiniho tady u nás v Čechách, takže vyšla, já nevím, před kolika lety, vydala ji, myslím, že Univerzita Karlova, jestli se nepletu, udělali prostě jeden náklad, od té doby je v podstatě nesehnatelná a vyšplhala se prostě na, já nevím, desetinásobek ceny toho, co stála jako původně. Nedá se sehnat v podstatě skoro v antikvariátu, nová vůbec. A dostal jsem ji jako dárek, takže tohle je asi jako nejcennější knížka, co mám, ten Santini. No. Tak to musel být krásný dárek. To jo. Když se bavíme o těch knížkách, já vím, že ty jsi publikoval jednu knížku o focení. Mm-hmm. Co to bylo a jak ten nápad vzniknul? Byla to knížka Fotografujeme digitální zrcadlovkou, vyšla před pár lety a byl to takovej nápad v podstatě, který nevzešel z mojí hlavy, nedaleko nás v Olešovicích, kde máme vlastně centrálu Megapixelu, tak sídlí nakladatelství Grada, docela velký, který se zabývá v podstatě napříč všema žánrama, od beletrie po technické knížky, různý hobby a tak dále a tak dále. A ty si nějakým způsobem všimli, že u nás děláme fotografické kurzy, viděli, že to má docela jakoby dobrý ohlasy a oslovili nás s kolegou, jestli bychom dokázali, jako dva lektoři, vlastně to, co učíme na těch kurzech, nějakým způsobem formulovat do knížky, což nás trošku zaskočilo. Nicméně jsme to brali jako výzvu, řekli jsme si, proč ne, teď je to v podstatě to samé, akorát, že místo toho vyprávění těm lidem na kurzu to přepíšem do té knížky. Takže jsme to dělali společně, byla to společná práce, bylo to rozdělené na takové dvě základní kapitoly. První byla technická, a tam jsme psali, jak fotit, jak používat čas, jak používat slonu, jak pracovat se stativem a tak dále. A druhá byla už zaměřena na žánry, které jsou takový nejčastější mezi amatérskou fotografií. To znamená základy portrétů, základy krajiny, základy nějakých reportáží. Je to víceméně taková rukověď, by se dalo říct, každého, kdo chce začít prostě fotit trošku vážnějc, konkrétně teda se zrcadlovkou. Takže ten nápad vzniknul z té Grady. Nakonec ta spolupráce byla jako velmi příjemná, protože ty lidi, kteří nás měli na starost, tak jako opravdu milí lidi, fungovalo to všechno perfektně. A i ta knížka měla poměrně úspěch, dokonce se dočkala dvou dotisků, takže bylo prodaných přes 3000, jestli si dobře pamatuju to číslo, přes 3000 výtisků. Už je bohužel teda vyprodaná. A dá se koupit už jenom jako e-publikace, takže jedině touhletou formou. A jak dlouho to vznikalo, ta knížka? Poměrně dlouho, protože my jsme na to celkem měli i docela dost času, ale tím, že jsme to psali jakoby dva a tím, že to byla první vlastně naše takováhle věc, tak ten nakladatel byl docela i jako v tomhletom směru vstřícný, že na nás nějak jako netlačili, nechali tomu tak nějak jako volný průběh, chtěli, aby to vyloženě jako uzrálo a aby to bylo dobrý. A kdokoliv, s kým jsem se jakoby setkal, kdo si ji přečet nebo kdo si ji kupoval, tak jsem ty ohlasy měl jako dobrý, což jsem byl rád, bylo to pro mě příjemný.
No a shodou okolností, když se ptáš na tu knížku, tak po nějaký době se mi ozvali z nakladatelství z Grady znova, jestli bych nebyl schopný napsat nějaký pokračování, tak jsem nějakou dobu přemýšlel nad tím, čemu by se to pokračování vlastně mělo věnovat, čeho by se týkalo. A napadlo mě udělat knížku, která by byla zaměřená na digitální bezrcadlovky, což je vlastně současný trend. Takže tuhle knížku jsem nějakou dobu zase připravoval a vyšlo letos na jaře v roce 2022. A vlastně to není pokračování, protože některé věci tam musí být stejný. Je logický, že expozice jako taková je stejná u zrcadlovek i u bezrcadlovek. Ta se v podstatě 200 let nezměnila. Ale je tam spousta nových věcí, které se právě týkají toho fenoménu bezrcadlovek, to znamená, je tam řeč o nových funkcích, ať už je to elektronická závěrka, ať už je to možnost živýho náhledu expozice a tak dále a tak dále. Tato knížka je zajímavá mimochodem i v tom, že co se týče obrazového materiálu, tak na tom se podílelo víc autorů. Udělal jsem takovou veřejnou výzvu, kde jsem oslovil nějaký vytipovaný autory, ať už prostřednictvím Megapixelu nebo na sociálních sítích, a udělal jsem z nich takový výběr, takže je tam spousta zajímavých fotografií ze všech různých žánrů, tak aby to vlastně doplnilo tu textovou část. Jedna taková zajímavost, ozval se mi jeden autor, který četl právě tu první knížku, jak fotografovat digitální zrcadlovkou, a říkal, že vlastně na základě toho začal nějak víc fotit, že se mu moc líbila. A když viděl tuto výzvu, tak ho napadlo se přihlásit, a mimochodem mu tam vyšlo spoustu úžasných fotografií, takže tím se vlastně ten kruh jakoby uzavřel. Tak jsme se tady bavili o tom, že píšeš knížky, jsi vlastně lektorem kurzů, vyzkoušel jsi spoustu žánrů. Fotografie jako ty je vlastně docela už univerzální balíček. Máš vůbec šanci se v něčem ještě rozvíjet dál? Tak určitě, já si myslím, že fotografie je vlastně jako nekonečná cesta, jo? Protože pokud někdo chce být dobrý v nějakým, ať už konkrétním žánru, nebo nějak jako komplexně, tak pořád jsou nové techniky, pořád jsou nové jakoby cesty, a navíc, když chce být člověk opravdu dobrý, tak musí dosáhnout nějaký úrovně. A určitě nejsem pořád tak jako na takový úrovni, jak bych si třeba představoval. Takže to jsou právě ty lidi, kteří potom asi kupují v těch knížkách, který vím, že jsou jakoby mástři v tom svém oboru, nebo byli, že jo. A myslím si, že takovýhle úrovně jako dosáhne málo kdo, a proto si myslím, že je to v podstatě nekonečná cesta, pořád je se co učit. To je stejný, jako když někdo bude chtít hrát na klavír, tak bude trénovat prostě do smrti, protože se pořád bude chtít zlepšovat. Jasně. A máš nějakou oblast, ve které by ses teda chtěl ještě zlepšit, posunout? Já jsem to bral vždycky tak, že mě bavily jako výzvy, to znamená zkoušet žánry, který jsem třeba ještě nefotil. Jo? Takže samozřejmě začal jsem na krajinkách, na takových těch věcech, který člověk může zkoušet sám. Pak jsem přešel třeba na portréty nebo na práci s lidma. Pak jsem přešel na jídlo, na tu architekturu. Takže mě baví vlastně jako zkoušet pořád nový věci. A ono se to vlastně i propojuje, protože tak, jak jsem třeba začal na té krajině, tak spousta z toho věcí pak člověk, aniž by si uvědomil, tak potom využije při focení interiéru nebo při focení architektury. A paradoxně třeba i při tom focení toho jídla, protože je to víceméně pořád jenom statický žánr, a je jedno, jestli fotíš rybník nebo talíř na stole, ten postup a ten princip je hodně podobný. No. Když se takhle zpětně podíváš na to svoje portfolio, která z tvých fotek je tvoje nejoblíbenější, na kterou jsi nejvíc pyšnej? To se dá těžko říct. Těch fotek je samozřejmě strašně moc, který mám rád. Vždycky to souvisí třeba s nějakým i zážitkem nebo s nějakým prožitkem z toho místa, ale asi nejoblíbenější moje série je takový soubor z New Yorku, který jsem nazval Gotham City, a byl to vlastně použitý potom ve škole jako taková závěrečná práce, jeden z výstavních souborů, takže ten mám hodně rád, protože v tom městě jsem byl poprvé, nebyl jsem na něj vlastně připravený, nevěděl jsem, jak to tam funguje, a bylo tam spoustu záběrů, na kterých jsem si vyloženě jako počkal, pro který jsem si přišel, který jsem si musel dopředu odčíhnout, a ty fotky mě baví pořád mám z toho souboru jako velkou radost, takže asi ten New York, to Gotham City, no.
K tomu mě napadá ještě taková záludná otázka, protože jsi zmínil prožitek z fotky. Mm. Když se podíváš poprvé na fotku, ať už je tvoje nebo cizí, co je pro tebe důležitější? Technická stránka té fotky nebo ta emoce? Určitě ta emoce, protože je spousta technicky dokonalých fotek, ale kterým chybí duše. Jo? Takže technicky dokonalou fotku dokáže udělat víceméně každý, protože je to jenom o nastavení správné expozice, což se průměrně jako inteligentní člověk dokáže vyčíst z jednoho článku. Dodržet ty postupy samozřejmě není tak složitý, ale naplnit tu fotku těma emocema nebo nějakou atmosférou, nějakým pocitem, to si myslím, že je mnohem složitější než ta technicky dokonalá fotka. Na druhou stranu zase mě mrzejí fotografie, které mají ty emoce a nejsou dobře technicky udělaný. Ale ne proto, že by to nešlo, ale protože ten, kdo to fotil, tak byl prostě diletant. Jo, který samozřejmě v některých případech je jasný, že ta emoce je nadřazená, takže jde o nějaký okamžik nebo o nějakou jako momentální situaci, o nějaký napětí, který by třeba vyprchlo, kdyby si člověk začal hrát s foťákem, ale už jsem viděl i fotky, kdy byly vyloženě sfušovaný, protože ten člověk nebral tu technickou stránku tak vážně, spíš šel po té emoci a mně se líbí, když se to potká, když opravdu někdo umí udělat emotivní fotku, ale zároveň ví, jak ji udělat jakoby technicky dobrou, tak to je samozřejmě za mě nejlepší. No. Jasně. Myslíš si, že dnešní moderní technologie usnadňují fotografům práci? Mám teďka na mysli, jako, že ty nový foťáky už umějí bezvadně kontrolovat ISO, mají velký dynamický rozsah, ostřej, perfektně, rychle, jako přesně. Má to vliv? Neskutečný, protože myslím si, že v dnešní době si málo kdo uvědomuje to, co vlastně máme za přístroje v ruce, jak jsou dokonalí, jak vlastně spoustu věcí dělají za nás. Jo? To si myslím před pár desítkama let si lidi vůbec nedokázali představit, museli pracovat expozimetrem, nemohli vidět, jestli tu fotografii udělali dobře, dokud ji nevyvolali, takže nemohli opakovat třeba záběr, když se nepovedl, nebo to nevěděli, že jo. Ale je to prostě tak neskutečný pokrok, že dneska dokážou žánry, na který si netroufli ani nejostřílenější fotografové, ať už se bavíme o divadle, o koncertech, kdy se potká špatná světelná nějaká situace, ještě navíc pohybem, tak dneska si na to troufou 15-letý děti, protože mají prostě bezrcadlovku, kde napálí vysokou citlivost a k tomu si koupí za pár stovek nějaký světelnější objektiv a udělají naprosto dokonalou fotku. Já si myslím, že je to nejvíc vidět ten pokrok právě v těch starých knížkách a ve starých časopisech. Když se podívám, najdu někde na půdě prostě starý časopis, ať už se týká čehokoliv a podívám se tam na fotky, ať už sportu, divadla, reportáže, tak ty fotky jsou prostě prachmizerný, ale tenkrát prostě lepší udělat nešla. Jo? Ale přitom v té době byly perfektní a ty, kdo je vyfotili, tak byli opravdu jako mistři svého oboru. Ale po té technické stránce dneska uděláme 100x lepší fotku a nemusíme mít zdaleka takové zkušenosti. No. Myslíš si teda, že by se lidi měli kupovat pořád nový a nový foťáky? Když vyjde nový foťák, tak ten starý prodat a koupit si ten nejnovější? To je samozřejmě otázka. Jo? Vždycky by měl být člověk soudnej. To znamená, měl by brát v potaz to, jestli na tom starém foťáku něco brzdí nebo ne. Jo? Na druhou stranu, buďme k sobě upřímní, člověk prostě chce vždycky něco lepšího. Jo? Někdo chce lepší auto, někdo chce lepší hodinky, někdo chce lepší oblečení, i když ho vlastně vůbec nepotřebuje. Jo? A na druhou stranu lidi, kteří to baví, to focení, nebo se tím třeba částečně živí, to znamená nějaký hobby fotografové nebo profíci, tak si samozřejmě ten lepší foťák chtějí koupit a myslím si, že to své důvody má. Já když to vezmu podle sebe, tak jsem si kupoval někdy před 15 lety první zrcadlovku a myslel jsem si digitální a myslel jsem si, že ji budu mít do smrti, protože stála 40 000 a říkal jsem si, že už nikdy takovýhle peníze za foťák nedám a myslel jsem si fakt, že ho budu mít do smrti, ale samozřejmě od té doby už jsem jich měl 6. Jo, Nikdy neříkej nikdy. A když to porovnám to, co umějí dnešní foťáky a to, co uměl tenkrát ten foťák, tak
si říkám, že to je prostě neskutečný ten pokrok. Takže má to cenu jako jo. A jsi takovej typ fotografa, který když vyfotí fotku a pak se na ní kouká v počítači, tak si to přibližuješ a koukáš si, jak to je hezky ostrý, nebo ne? Určitě, určitě jo, ale já to spíš dělám z toho důvodu, protože u těch zakázek prostě ta fotka musí být ostrá, že jo? Já nemůžu odevzdat fotku, která by nebyla ostrá, protože to má nějaký svůj důvod, že jo. A u těch žánrů, který fotím třeba pro sebe, jako nějaká volná tvorba, když nepočítám, já nevím, street fotografii, tak třeba hodně fotím ty krajiny nebo tu architekturu a ta by prostě za svý podstaty měla být ostrá, takže jo, jako přibližuju si to, ale zase na druhou stranu, myslím si, že po tom, co jsem si prošel vlastně nějakou svou etapou kariérní, tak už dokážu jako odhadnout, jestli má smysl jako si říkat, jako tato neostrost už je jako špatná. Spousta lidí si to přiblíží na 300 prostě procent a teď se zděsí, že to není ostrý. Tak myslím si, že v tomhle jsem soudnej a že dokážu poznat opravdu nějakou drobnou neostrost. Vím, že se prostě ztratí, když se zmenší a dá někam do onlineu. Takže jako tohle si myslím, že jako mám nějakou míru, která je soudná. Já jsem myslel to přibližování na těch 300%, že ta fotka není úplně dokonalá. To je šílenost. Jo? Jako já jsem tohle zažil mockrát v diskuzích, ať už na sociálních sítích, kde vlastně se bavím s lidma, radím jim tam, nebo na kurzech, kdy si to lidi přiblížejí a teď si říkají, že to není ostrý a dítě tam ten šum, jo? A takhle. To je prostě blbost. Jo? Tohle si myslím, že dokážu jako poznat už. No. Jsme tady trošičku nakousli tvojí práci v Megapixelu. Jak dlouho vlastně v Megáči jsi a co všechno děláš? No, tyjo, už jsem tam opravdu hodně dlouho. Myslím si, že jsem nastupoval někdy v roce 2004, jestli se nepletu. Takže to je hodně dlouho. Tak to už jsi dostal vyznamenání nějaký. No, jsem tam takový inventář. V podstatě jsem nastoupil normálně jako řadový prodavač, to znamená, že jsem si prošel prodejnou, měl jsem na starosti nějakou chvíli bazar, nějakou chvíli reklamační oddělení, byl jsem zástupce vedoucího na prodejně, pak jsem se nějakým způsobem přesunul do Brna, kde se otvírala nová prodejna a bylo potřeba, aby tam někdo vlastně zkušenější na to dohlížel, takže ještě s jedním kolegou z Prahy jsme tam dělali takového supervisora, byl jsem tam necelý 2 roky, no a po návratu do Prahy jsem se vrátil ještě na prodejnu, ale tím, že jsme začali dělat spoustu jako dalších aktivit, který Megapixel rozjel, ať už to byl magazín, ať už to byly kurzy, ať už to byly sociální sítě, pak už jsem se vlastně zaměřil tady na ty věci, to znamená, že jsem dostal na starosti tuhletu oblast. No. Takže teď jsi vlastně šéfem galerie Megapixelu. Rozjeli jsme vlastně galerii, což byl jako ohromný projekt, na kterém jsme nechali samozřejmě spoustu času a firma i spoustu peněz, takže kromě těch běžných věcí, jak jsem zmiňoval, kurzy a sociální sítě a ten náš magazín, který plním nějakým obsahem, tak mám na starosti tu galerii, kde vlastně lidi můžou publikovat svoje fotky, můžou si tam o nich povídat, můžou se tam samozřejmě dohadovat o nich, že jo, a dělají se tam různý soutěže, jsou na to navázané další aktivity, takže si myslím, že to je taková jako poměrně velmi zajímavý projekt, který asi jako na zemský ani jako možná zahraniční poměry nemá obdoby, si myslím. No. Zmínil jsi tady ty soutěže, děláme rok s Megapixelem. Mm-hmm. Můžeš říct něco o tomhle tématu? Rok s Megapixelem je vlastně takový jako soutěžně, zábavně vzdělávací projekt, kde každý rok je nový ročník, ten má 12 kol, každý to kolo je vlastně vázaný na jeden měsíc a teď pár let zpátky jsme to rozšířili o video, to znamená, že se soutěží ve dvou kategoriích, je to fotka a video. A v podstatě vyhlásí se nějaký téma a lidi postupně, když se chtějí zapojit do celého toho projektu, tak sbírají body. To znamená, podle toho, jak ty jednotliví fotografové se umístějí v tom daném měsíci, tak tolik dostanou bodů. A ten, kdo potom vlastně na konci má nejvíc bodů, tak vyhrál vlastně toho jako nejvšestrannějšího fotografa roku. Samozřejmě jsou tam jako úžasné ceny za mnoha set tisíc za celý ten rok, když se to nasčítá. Ale jak jsem říkal, je to navíc i vzdělávací, to znamená, že na ty aktivity, které se týkají toho tématu, vážeme různé besedy, workshopy,
rozhovory s garantama, což jsou vlastně většinou nějaký známí fotografové, který potom zasedají v té porotě ten daný měsíc a tak dále. Takže je to opravdu jako takový hodně zábavný. No. A zároveň se člověk dokáže v té fotce i ve videu zdokonalit, protože si zkouší nový a nový témata. Jednoznačně, jednoznačně. To byl vlastně jeden z takových jako základních pilířů to vzdělání, protože jsme chtěli, aby ty lidi se posouvali dál, že jo? Protože přeci jenom, když se budou posouvat, co si budeme povídat, budou k tomu mít nějaký vztah, budou potřeba další techniku, že jo? Takže je to prostě provázaný. Samozřejmě s tím biznesem, to si nebudeme nalhávat. A na druhou stranu vidím na těch lidech ty ohromné pokroky právě tím, že zkoušejí žánry, které v životě nefotili. I velmi zkušení fotografové prostě přiznávají, jo, díky této ty soutěži prostě rostu. To je jednoduchý. No. To je super. A ty jsi říkal, že se sčítají body, takže se určitě vyplatí soutěžit vlastně každý ten měsíc. Že? Jednoznačně. Ten, kdo si chce sáhnout na nějakou z těch hlavních cen, co jsou v podstatě jako potom už třeba nějaký lepší foťáky, zrcadlovky, bez zrcadlovky, i v hodnotě třeba desítek tisíc, tak kdo si chce sáhnout na kterou z těchto cen, tak to není o tom prostě jednou za rok tam přihlásit fotku, jak fotím krajiny, tak tam pošlu krajinku. To je málo. No. Ale fakt být aktivní. Jo, fakt být aktivní a samozřejmě je jasný, že některý témata někomu nesedějí, některý se děje jakoby víc, to je prostě logický, ale je to právě o tom vyzkoušet si i ty věci, které třeba člověku nejsou blízký, protože přesně to potom posune toho autora dál. No. Stalo se třeba někdy, že celý ten rok vyhrál někdo, kdo třeba vůbec nevyhrával v těch měsíčních kolech? Může se to klidně stát, nemusí být ten člověk vlastně ani jednou první, ani druhej. Plácnu, jo, teď jako nevím přesně, ty čísla si nepamatuju, ale myslím si, že kdyby třeba každý měsíc skončil někdo desátý, tak prostě vyhraje, jo, protože mu to stačí na to, protože je velmi malá pravděpodobnost, že někdo vyhraje jako všechny kola do první desítky, ale když se budu jako pravidelně zúčastňovat a skončím třeba do nějakého 15. místa, plácnu nebo 20. nevím teďko přesně, tak klidně můžu vyhrát celý ten ročník. No. To zní jako super motivace. Součástí tvý práce je taky komunikace na sociálních sítích s našima zákazníkama, který se ptají na různé otázky. Máš nějakou perličku? Perliček by bylo samozřejmě hodně. Já jsem nad tím zrovna nedávno přemýšlel a říkal jsem si, že některé ty příspěvky nebo některé komentáře, kdybych si sbíral, tak by to bylo fakt jako na knížku, která si myslím, že by byla hodně zábavná. Na druhou stranu samozřejmě nechci schazovat nikoho, protože vím, jaký to je, když někdo nějakému oboru nerozumí nebo se o ně nezajímá, je v něm jako neskušenej, tak se ptá na hlouposti. To je logický. Já si nemyslím, že nějaký dotaz nebo nějaký příspěvek by byl jako nutně hloupej. To určitě ne. O toho tady jsme, aby jsme těm lidem poradili. Spíš mě mrzí to, ale to nesměřuju teď jenom na naše zákazníky, ale obecně taková ta všeobecná lenost. Jako když se někdo ptá na věci, které se dají zjistit jakoby jedním kliknutím. Jo? Když publikujeme třeba nějaký příspěvek, že jsme napsali plácnu nějaký třeba článek do fotoporadny nebo nějaký příspěvek, že vyšla novinka a představujeme ji třeba na Facebooku, tak stačí kliknout a podívat se na ty technické parametry nebo kolik stojí a lidi místo toho, aby si ten článek přečetli, tak se začnou ptát tady na ty věci prostě pod tím Facebookem, což mi přijde jako zvláštní, protože přece když se o to zajímám, tak než abych psal, já nevím, 10-řádkový příspěvek, tak si to nejdřív přečtu a pak vlastně vím všechny informace, které potřebuji vědět. Takže je to taková jako obecná lenost, ale to je právě mor těch sociálních sítí, no, bych řekl. Má megapixel hejtry? Určitě, jako já bych neřekl, že megapixel, samozřejmě když to vezmu zpětně, tak zažil jsem tam pár takových jakoby komentářů, který si myslím, že nebyly úplně férový, protože někdo třeba nebyl s něčím spokojený, ať už s nějakou službou, což se může stát v tom měřítku, který my samozřejmě jakoby poskytujeme, nebo s nějakou špatně vyřízenou reklamací, kdy servis neuznal prostě závadu a samozřejmě my jsme ten zprostředkující, takže po nás se to jakoby svezlo. A nemyslím si, že by to byli jako hejtři jako takový, jako který by hejtili vyloženě jako firmu, ale spíš měli bohužel zrovna nějakou špatnou zkušenost nebo něco takového. Spíš
spíš než jako firma, tak si myslím, že mají hejtry jako jednotlivý třeba značky, že existuje prostě ohromná rivalita mezi tím, jestli fotím na Canon nebo na Panasonic. Přijde mi to zvláštní, protože přece si zajímám o tu značku, kterou jako mám rád, která mi sedí a nebudu kvůli tomu pomlouvat jinou. Jo? To mi přijde jako úplně jako nesmysl a místo toho, aby si lidi hledali vlastně to dobrý na tom, co jim ty jednotliví výrobci nabízejí, tak to, tak to vlastně jako kritizují. Ale je to celkově tím, to je to všude, jak je ta společnost polarizovaná. Nikdo prostě neřekne, jo, tak tohle může být dobrý, nebo to může být špatný, buď je to prostě bílý nebo černý a mají pocit, že neexistuje nic mezi tím. Jo. Kdyby byl jeden foťák nejdokonalejší, tak žádný jiný by se neprodal, je to jednoduchý. Jo, na trhu je desítky značek, stovky modelů, proč? Protože každý si vybere to, co mu vyhovuje prostě nejvíc. To je asi jako Android versus iOS. Je to ze všem, že jo, Sparta Slavie nebo ze Šípkou a ze Zelin, to jsou prostě nekoneční boje, které nikam nevedou, že jo. Když jsme u těch sociálních sítí, tak jak jsi na tom ty? Jsi aktivní přispěvatel, nebo jsi spíš pasivní pozorovatel, nebo bouřlivý komentátor? Já se přiznám, že sociální sítě vlastně využívám víceméně ke dvou takovým jako hlavním účelům, když teda nepočítám tu pracovní činnost, tak tam samozřejmě publikuju hodně, protože je to jeden z našich vlastně nějakých informačních kanálů, takže tu mám na starosti zrovna Facebook a tak dále. Ale co se týče jakoby svýho soukromého využití, tak jsem jako ve spoustě skupinách, ale přiznám se, že nepublikuju, že to jsou spíš skupiny, které se týkají třeba nějakých mých koníčků nebo nějakých mých zájmů, takže tam vlastně sbírám informace, které třeba jsou pro mě cenné, ale že bych někam přispíval, to asi moc ne, no občas zveřejním nějaký fotky prostě ze svých zakázek, ze svého portfolia, spíš jako pro známý, nebo kdyby nějaký potenciální zákazník prostě to viděl, tak že se může ozvat, ale nejsem určitě nějaký jako vášnivý přispěvatel na sociální sítě. Sleduješ nějaký zajímavý fotografický profily? Člověče, přiznám se, že moc ne, a to ze dvou důvodů, protože tím, že mám na starosti galerii, tak tam je prostě tisíce aktivních uživatelů, procházím ty fotky denně, takže prostě těch fotek, nechci říct, že jich mám jakoby nad hlavu, ale když se chci podívat na nějakou dobrou fotku nebo chci načerpat nějakou inspiraci, tak vím, že v té galerii to najdu. Znám už některý autory, který vím, že fotí krajiny, vím, že fotí portréty, a když bych něco potřeboval prostě si srovnat v hlavě nebo se pochochat, tak prostě jdu do té galerie, nebo nejdu. Já jsem tam vlastně pracovně, že jo, takže to vidím dnes a denně. A přes sociální sítě teda se přiznám, že takhle autory jako nesleduju, spíš co sleduju, mě baví objevovat, jo? Když jdu na nějakou výstavu třeba, kterou neznám, nebo vidím za výlohou nějakou publikaci od autora, o kterém jsem třeba v životě neslyšel, tak mi stojí za to jít prostě do toho krámu nebo na tu výstavu, prohlídnout si to, a když mě to osloví, tak prostě jdu a začnu se o toho autora zajímat, ale to nejsou jako autoři z lidu, to jsou většinou už jako autoři, kteří nějakým způsobem publikují, ať už dělají výstavy nebo knížky a tak dále. No. Takže spíš jako seš v té offline formě, jo, si jdeš ty knížky, jo, jo, jo. A čerpáš tam i tu inspiraci. Jednoznačně, protože samozřejmě jako byly tady před náma generace prostě špičkových fotografů, od kterých se učily ty další generace, a myslím si, že je to i jednodušší, protože byli vlastně vyprofilovaný. Vědělo se, kdo je dobrý, a ten prostě byl na vrcholu. Dneska je tolik dobrých fotografů, tolik jako neznámých jmen, že vlastně na ně člověk ani nemusí v životě nikdy narazit. A přesto jsou jako na absolutně jako vysoký úrovni. No. Tak to je hodně tou technologií, že jo? Vzhledem k tomu, jak se to posunulo, tak dneska je to dostupný. A přesně tak. Člověk, který má dobrý fotomobil, tak v podstatě je fotograf. Že? Když se dostane na nějaký zajímavý místo nebo k nějaký zajímavý situaci, tak jako dokáže udělat fotky absolutně prostě špičkový, že jo? Je to i trošku o štěstí dneska. Dřív to bylo víc o té píli, o tom talentu. Dneska je to i trochu o štěstí, tím samozřejmě nechci schazovat nikoho, ale
A těch příležitostí je dneska mnohem víc, než bylo dřív. No. Jasně. Asi i vlastně na ten marketing, že jo? Protože dneska si vlastně člověk sám sobě může jenom prostřednictvím sociálních sítí udělat docela velkou reklamu. Jo, jo. A vlastně ho to nic nestojí, což jo. Dřív vůbec nebylo možné. Přesně tak, přesně tak. Otázka je, jak by vlastně ty starý fotografové, ty starý mistři dneska, nebo i malíři, jo, protože samozřejmě ta fotografie vychází částečně z malířství, tak by bylo hrozně zajímavé, jak by uspěli v dnešním světě, jo, jak by dokázali prostě zvládnout ten marketing. A shodou okolností jsem třeba teďko nedávno vyšla knížka po 80 letech, takový kompletní vydání Rychlejch šípů, taková jako velká knížka. Shodou okolností se hodně zajímám třeba o právě ty komiksy český. A byl rozhovor s těmi lidmi, kteří tu knížku dávali dohromady, to znamená, byl tam nějaký prostě grafik a tak dále, který to opravdu 2 roky zkoumali. Všechny ty poznatky, jak to vyšlo tenkrát, jak by to dneska zpracovali, aby to mělo lepší barvy, lepší tisk a tak dále. A oni tam právě během té besedy, která byla online na Facebooku, tak tam říkali, jak si myslí, že by třeba pan Foglar fungoval dneska. Ten jeden grafik říkal, no asi by to byl TikToker, že jo, prostě. Takže asi jo, prostě, jako co my víme, jak by dneska fungoval, já nevím, Rembrandt prostě, nebo Mozart prostě, jestli by měli nějaký, jako takovýhle kanály, ale asi jo, že jo, protože jinak. Určitě by se museli přizpůsobit, Přizpůsobit, přesně tak, no. Je potřeba fakt uznat, že ty sociální sítě hrozně hejbou tím světem a ovlivňujou pohled. Jednoznačně. Otázka, jestli je to dobrý nebo špatný. Já si myslím, že na každý věci se dá najít i to dobrý, i to špatný. Já se přiznám, že jsem v tomhletom taková trošku stará škola, že možná kdybych se třeba tomu věnoval trošičku víc, že bych měl jako zase jiný třeba příležitosti, jiný možnosti, ale pak jsem vlastně došel k závěru, jestli bych to vůbec chtěl, nebo jo, že je to takový, že když už člověk do toho nějak nastoupí, tak neměl by přece nějaký své možnosti. No. Mluvil jsi ještě o komiksech, že je máš rád a napadlo tě třeba někdy nafotit komiks? To mě nenapadlo, existují fotokomiksy dokonce, už jsem viděl jako knížky, které jsou vyloženě jako fotokomiks. Vychází to asi zřejmě z toho, že mám rád hodně i to výtvarné umění a z toho výtvarného umění, jak jsem říkal, že jsem spíš jako založený tak jako realisticky, bych řekl, než abstraktně, tak mě vždycky bavili jakoby malíři, kde ta kresba byla jako dokonalá, to znamená až jako na nějaký úrovni jako fotorealismu. Jasně. A z tohohle vychází ty věci, které mám rád v tom výtvarném umění. Jo? To znamená, já nevím, mám rád prostě Alfonse Muchu, mám rád nějaký ilustrátory právě komiksů nebo dobrodružných knížek, protože ty kresby byly opravdu jako dokonalý, jako za mě po té technické stránce a po té realistické stránce. No. Martine, když se vrátíme zpátky k té technice, dneska v dnešní době vládnou trhu a i uživatelům bez zrcadlovky. Zrcadlovky jsou pomaličku na ústupu. Nechci říkat, že už se vůbec nepoužívají, to není pravda. A co si o tom myslíš? Je to tak, protože samozřejmě ty bezzrcadlovky nabídly něco novýho, co částečně těm zrcadlovkám chybělo. Ať už to jsou možnosti videa, které samozřejmě ty bezzrcadlovky trošičku mají výhodu. Další možnosti, nebo taková jako z největších výhod, vidím to, že na té bezzrcadlovce vidím v hledáčku reálně tu expozici, to znamená, jestli ta fotka bude tmavá nebo světlá, a vidím to ještě předtím, než zmáčknu tu spoušť, což je naprosto prostě fenomenální, takže dneska dokáže bezzrcadlovkou udělat dobrou fotku i ten, kdo v životě nefotil, protože prostě vidí, jestli je to tmavý nebo přesvícený, což s zrcadlovkou i tou digitální prostě nešlo. Takže je pravda, že ten trend dneska se přiklonil spíš k těm bezzrcadlovkám, který samozřejmě to je částečně jako díky marketingu, ale pořád věřím tomu, že jsou lidi, kteří prostě ty zrcadlovky jim stačí, vyhovují, jsou na ně zvyklí. Zase nechci
nebo nemám rád takový ty žabomyší války, jo, někdo bude tvrdit, že nejlepší je bez zrcadlovka, že už by do zrcadlovky nikdy nešel, někdo zase bude tvrdit, že ta zrcadlovka je prostě perfektní, protože je na ní zvyklý, že jo, nepřikláním se ani na jednu stranu, oba ty systémy můžou fungovat prostě vedle sebe ještě nějakou dobu. Hlavně každý žánr má své požadavky. Jednoznačně. Když se podíváme na olympiádu nebo na nějaký mistrovství světa ve fotbale, tak tam furt vidíme ty zrcadlovky. Přesně tak. A pořád se používají. Jo. Tím, že píšeš ty články do magazínu, a tak určitě znáš ty parametry všechny těch foťáků. Máš nějaký vysněný foťák, který bys fakt teďka chtěl? Hele, nemám a je to v podstatě jako hodně jednoduchý. Dříve to tak bylo, že když jsem si koupil nějaký model, byl jsem třeba limitovaný, nebo nechtěl jsem do toho zbytečně tolik investovat, tak jsem si koupil prostě nějaký model, ale věděl jsem, že je vždycky nějaký lepší, takže vždycky člověk jako pošilhává po něčem jako lepším. I jsem o tom mluvil, že aniž by to potřeboval kolikrát, ale v současné době fotím pořád teda na zrcadlovku, mám Nikona D850D, což považuji za vlastně nejvyšší model v té své kategorii, nad ním už jsou jenom ty vlajkové lodě, ty velký D5, D6, který jako bych nechtěl, protože jsou velký a nechtělo by se mi tím stát. Takže mám vlastně nejvyšší model v té třídě zrcadlovek a vlastně není nic vejš, takže to je ta odpověď. Jo. Asi jako mě nic jako nezaujalo. Je dost možný, že časem přejdu na bezzrcadlovku, určitě se tomu nebráním, až k tomu dospěje nějaká doba. Myslím si, že pro tu moji práci, ať už komerční nebo volnou tvorbu, už bych si úplně bez problémů s bezzrcadlovkou poradil, takže je dost možný, že třeba, že slouží tady 850, tak půjdu do nějakého bezzrcadla. Martine, já si myslím, že jsme řekli všechno, co by diváky mohlo zajímat. Řekni mi ještě, kde tě můžou sledovat. No, tím, že jsem vlastně mluvil o tom, že na sociálních sítích nejsem moc aktivní, na Instagram nepřispívám, na Facebook toho taky moc nedávám, tak v podstatě asi nejvíc na stránkách Megapixelu, kde vlastně hodně publikuju do fotoporadny, kde je spousta zajímavých článků na téma, jak fotit, jak si pomoct fototechnikou a jak řešit různé situace a problémy, které člověka potkají při focení. Samozřejmě v galerii, protože tam funguju jako nějaký editor, taky tam mám nějaké fotografie, nějaký průřez portfoliem, ale přiznám se, že tam moc nepřispívám, ale komentuju ostatním ty fotky, co je tam dobře, co je špatně, na co si dávat pozor, takže v tomhletom směru asi, ať už v magazínu Megapixel nebo v galerii, tak tam asi na mě narazí nejvíc lidí. No. Tak doufáme, že se vám dnešní epizoda líbila, přejeme vám klidné prožití vánočních svátků, šťastný nový rok a spoustu skvělých snímků.